Je to malý krok pro člověka, velký skok pro lidstvo. Zdravím, já jsem František a právě se nacházím u Balatonu, sakra. Já tady nikomu nerozumím, všichni mluví úplně jinak. Podívejte se na tu hromadu vody. Ještě, že tady prodávají český baterky, který vám vždycky doplní šťávu, sakra. Pane, všichni říká, že to je moře, přitom je to sladký. Prostě klasický kaprák. Smradlavý rybník, který vás stojí jenom peníze, sem dole, sakra. Jedeme domů, pojď. A navíc tady všichni mluví jak nějaký tatoři. Pedalovo. Je tam kachno s mladýma úplně. Pedalovo. To je mnohem větší než naše hracholusky nebo Lipno, sakra. Tam si to někdo rozdává, sakra. Pedalovo.